Takže já vás zdravím u mého dalšího videa. Na minulý video byly docela ohlasy, bylo to video na album, někteří jste mi psali do pošty, že mi děkujete za video, tak jsem se rozhodl natočit i video ke správce arény. Vzhledem k tomu, že v našem cechu ještě nemáme moc levelů, který jsou na 105, kdy se vám vlastně ten správce arény otevírá, tak je to docela předběžný, ale spousta lidem se to tady určitě bude hodit. Správce arény, dostanete se do ní vlastně, pokud kliknete na arénu a kliknete na ní ještě jednou. Po případě se na ní můžete dostat tak, že kliknete na arénu a tady máte minci, na kterou kliknete a přehodí se vám to. Tady vidíte, že u správce arény máte tady nějaké peníze, máte tady nějaké runy, pak tady máte multiplikátor neboli násobič a pak tady máte obětování. Jak to vlastně funguje? Funguje to vlastně jako clicker, nevím, jestli jste hráli třeba cookie clicker, tak to funguje na stejném principu. A že tady máte několik položek, který si postupně vylepšujete, který vám vydělávají peníze a za to si pak ty věci vylepšujete, nakupujete jiné věci a tak dále. Takže si to pojďme nějak rozebrat. Máme tady třeba položku sedadlo. A tady máme na horní liště máme peníze 4611. To je částka, kterou nám ta věc vydělává. Pod tím máme peníze na upgrade. To jsou peníze, které vlastně použijeme na to, aby jsme tu věc vylepšili. Vylepšíme vlastně tímhletím pluskem, buď to můžeme jedenkrát, desetkrát a tak, já to zatím udělám jedenkrát, abych vám to nějak ukázal. Takže kliknu jednou a tohoto číslo se mi zvětší na vyšší číslo. Jo? Takže teďka vydělávám asi, já nevím, kolik tam bylo předtím, alebo nějaký koruny víc. A stojí mě zase upgrade víc. Ale vydělávám víc peněz. Potom tady mám další položky a ty fungují úplně na stejné věci. Takhle vlastně vydělávám peníze a čím víc peněz vydělám, tak se mi tady objevuje víc run za obětování. Já už tady mám dvě runy, co jsem obětoval včera, zatím to jako rozjíždím. Není to v nějakým velkým postupu ta arena, takže se koukáte asi na dva dny starou arénu, takže je to v začátcích. Takže já tady vydělávám nějaký peníze a za ty peníze, co mám vlastně tady nahoře a co mám v tom majetku tady, tak jsou nějaký milníky, za který vždycky dostávám runu. Já tady můžu teďka obětovat dvě runy, já to ještě dělat nebudu, ale kdybych teďka kliknu na obětování, tak mám 4 runy a za každou runu tak mám 5%. A když těch run nazbírám 1000 a víc, tak budu nacházet očarované předměty v čar obchodě a ve zbrojírně. Takže my si tady ještě můžeme ukázat nějaký vylepšení, ten multiplikátor, třeba krát 10, a jo, takže to vylepším. Tady vlastně vidíte ten level, na kterým to máte, takže já když teďka kliknu plusko, tak tady by mělo být 273. Takže sedadlo mám na levelu 273, vydělávám mi tolikhle peněz za takovejhle čas, upgrade stojí takhle. Tady mám svoje peníze, svoje runy a runy na obětování. Zase, kdybyste měli nějaké dotazy, klaďte to do pošty, anebo pod video, tak se mějte.